Začínají další červnové orlovské minuty, vítejte u jejich sledování. Dnes se podíváme na lety vrtulníkem výherců speciální městské soutěže. Navštívili jsme také den otevřených dveří základní umělecké školy. Čeká nás i host měsíce, a to ředitel SMO Orlová. Reportáží je mnohem více, zůstaňte s námi. V jednom z předešlých dílů Orlovských minut jsme odvysílali informace o soutěži o let vrtulníkem nad Orlovou a následně také losování výherců, kteří správně odpověděli na otázku, kde najdeme orla, kterého vidíte na fotografii a jaký je jeho úděl. Ze všech správných odpovědí byli vylosováni tři výherci. Ti se dočkali v neděli 13. června svého vítězného letu vrtulníkem nad Orlovou se společností For Free Days. Počasí přálo a tak se let mohl uskutečnit s plnou parádou. Výherci soutěže mohli vidět Orlovou z ptačí perspektivy a dle jejich slov to byl opravdu nezapomenutelný zážitek. Co se vám nejvíc líbilo? Asi prolet nad jedničkou, nad starým městem, kostel a hřbitov. Mně se to líbilo moc, hlavně teda ty zatáčky od toho pana pilota. Byl to super zážitek, děkuji městu Orlova, že udělala tuhle soutěž, že jsme se mohli proletět a bylo to fakt super. Super, jsem rád, že ty dveře se neotevřely. S kamerou jsme navštívili celostátní happening hudebního, výtvarného a tanečního oboru, respektive program, který v rámci ZUŠ Open připravila základní umělecká škola v Orlové Porubě. Žáci hudebního oboru hráli a zpívali na balkonech, vystřídali se tak všichni se svým pěveckým, ale i poslechovým vystoupením na různých hudebních nástrojích a zazněly známé písně nejen českých skladatelů. Jak na vyzvání zajímavá tvář a chytrá jak mám být, něco močí. Žáci výtvarného oboru formou plenéru malovali na stojanech a rozhodně se bylo na co dívat. Malby byly velmi pestré a tak si každý obdivovatel mohl najít to své. Přesto nás zajímalo, kde mladí umělci berou ke svým malbám inspiraci. Asi hlavně z Pinterestu nebo z TikToku, nebo prostě mě jen tak někdy něco napadne. Vlastně tohle mě jakoby zaujalo někde, když jsem byla menší a prostě se mi to zalíbil, tento styl, tak jsem si ho řekla, že bych to mohla takhle kreslit. A později jsem se vlastně dopracovala k takovým věcem a teď mi jen tak napadají takové různé obrázky. Smyslem happeningu byla především radost dětí ze společného sdílení uměleckých oborů s možností veřejně vystoupit po dlouhé covidové pauze a ukázat rodičům a přátelům, co se naučili v době distanční výuky. Žáci a učitelé orlovské ZUŠky se snažili pobavit a zaujmout kolemjdoucí, což se jim určitě povedlo. Zároveň také chtěli pozvat mladé potenciální umělce na přijímací talentové zkoušky. 30. června 2021 proběhnou v Domě kultury města Orlové další licitace bytů ve vlastnictví města Orlové. Licitovat se budou dvě bytové jednotky. Informace o bytových jednotkách, podmínky licitace a informace o možných prohlídkách najdete na webových stránkách města. Český svaz chovatelů Orlová Poruba vás zve ve dnech 26. a 27. června na svou tradiční 56. místní výstavu drůbeže, králíků a holubů. Výstava bude probíhat v sídle chovatelů v ulici Těšínské 574 v Orlové Porubě. Další informace najdete na webových stránkách města. Od roku 2003 se 14. června celosvětově slaví Den dárců krve. Jeho smyslem je poděkovat dárcům krve a uvědomit si potřebu dárcovství. To, že dárci krve zásadně přispívají k záchraně životů a zdraví lidí, neopomíjí ani naše město a každoročně dárce z řad občanů Orlové odměňuje. Nejinak tomu bylo i letos, kdy bylo v historických prostorách radnice v Orlovém městě oceněno celkem 68 bezpříspěvkových dárců krve právě 14. června. Pánové, děkujeme a rozhodně. Hostem Orlovských minut pro měsíc červen je ředitel městské akciové společnosti SMO, inženýr Jaroslav Vaněk. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Pane řediteli, zkuste nám v krátkosti představit SMO. Co zajišťuje, co patří do jeho činnosti, pod koho spadá? Tak jenom jako v krátkosti jejich historii. SMOčko vzniklo v roce 1995, což je vlastně nějakých 26 let už nepřetržitého trvání. Bylo založeno městem Orlova, který je taky jediným akcionářem. No jinak, co se týče
současnosti, tak firma je v podstatě jedním z největších firem působících na území města, současně jedním z největších zaměstnavatelů. Zaměstnáváme plus minus nějakých 150 zaměstnanců. Většinou Orlováků a z blízkého okolí. Co tedy všechno zajišťujete pro město? No tak samozřejmě jsme víceméně klasická komunální společnost založená městem, takže komunální služby, čili odpady, starost o stav komunikací, ať už zimní údržba nebo čištění v průběhu léta, plus opravy výtluku a tak dále. Provozujeme teda i silniční motorovou dopravu. Jedna ze stěžejních činností je zajišťování zasobování, centrálního zasobování teplem celé sídliční zastavby v Orlové. Kromě toho provozujeme a spravujeme městská sportoviště, veškeré areály, včetně i krytého bazénu a wellness centra. No a potom takové další činnosti, jako třeba i provozování psychoutulku a tak dále. Té činnosti je poměrně dost. Té práce taky určitě. Jak vlastně funguje ten vztah mezi městem a SMO? Samozřejmě ten vztah je dán hlavně nějakými zákony, čili existuje tady zákon o obcích, potom i nějaký zákon o obchodních korporacích. V podstatě ten vztah díky tomu, že akcionář je současně i hlavním zákazníkem při využívání služeb, tak s tím jsou spojené i některé drobné problémy stylu hlídat dobře daňové zákony, protože speciálně tyhle záležitosti u propojených osob jsou docela dobře hlídány. Jinak z toho vyplývá, že z toho vztahu a z toho rozsahu činnosti, že musí probíhat neustálá trvalá komunikace, spolupráce na všech úrovních. Jak na úrovni jednotlivých zaměstnanců městského úřadu a úředníků a našich odborných zaměstnanců, až po jednotlivé členy orgánů společnosti a samozřejmě i nejvyššího vedení města. Takže si tomu správně rozumím, abych to zkrátil, zjednodušil. Město si o vás objedná nějaké služby a vy je pro ně potom vykonáte. Ano, na základě klasické obchodní smlouvy. Pojďme se podívat na loňský rok, potažmo ještě i část roku letošního, kdy nás všechny přepadla pandemie covidu. Jak moc to ovlivnilo fungování SMO? Tak jako každá výrobní jednotka v republice, a nejenom samozřejmě v republice, tak i naše společnost byla celkem významným způsobem ovlivněna. Hlavně šlo o neočekávané a zvýšené náklady na zabezpečení preventivních opatření od roušek přes testy a všechny tyhle věci, které byly nařízené vládními opatřeními nebo nouzovým stavem. V těchto prvopočátku, vlastně v těch prvních týdnech začátku pandemie v loni, tak nám významným způsobem pomáhalo i město při opatřování těch základních nezbytných prostředků, jako byly roušky a tak dále. Co se týče provozu, tak samozřejmě největší dopad byl na významnou část našich činností, což je provozování sportovních areálů, případně krytého bazénu, které na dlouhé měsíce musely být z důvodu vládních opatření odstaveny z provozu. Využili jsme to částečně samozřejmě na provádění údržby a tak dále. Jinak co se týče těch ostatních činností významných pro normální chod města, jako je provoz odpadů a provoz tepla, tak tam naštěstí se nám podařilo i díky aplikaci veškerých preventivních opatření udržet stav na rozumné úrovni a nedošlo k nějakému významnému omezování čehokoliv, což bylo určitě jak ve prospěch města, tak hlavně občanů. Lišilo se nějak zásadně vše, co se týká svozu a likvidace odpadu oproti standardnímu průběhu během roku? Jo, v prvních dvou, možná třech týdnech jsme museli omezit některé svozy, hlavně v rodinné zastavbě. Občas tam byl nějaký výpadek, co se týče svozu separovaného odpadu. Zaměřili jsme veškeré síly hlavně na běžné zabezpečení svozu odpadu v sídliční zastavbě, kde prostě ta situace je
opravdu kritická. Tam stačí jednodenní výpadek a je veliký problém. Když se bavíme o tom odpadu, pojďme se podívat na to, co trápí nejen Orlovou, a to je velkoobjemný odpad. Samozřejmě někteří občané stále možná neví o tom, že máme sběrné dvory, a proto velkoobjemný odpad odkládají u popelnic. Jak velký problém to je pro Orlovou? No, díky tomu, že jsme samozřejmě ve styku i s okolními městy a obcemi v našich oborech, takže víme, že ten problém není jenom problém v Orlové, ale každé město k tomu přistupuje trochu jinak a každé s jinými výsledky. Je pravda, že v Orlové je co ještě dohánět a napravovat. No, já vidím vlastně, jak s tím bojovat. V podstatě je to tak ve dvou rovinách. Jednak prevence, nebo jak to nazvat jinak, prostě osvěta. Tam ve spolupráci s městem v tom hodně děláme, jo, v médiích se průběžně pořád objevují nějaké vlastně články k tomuto tématu. No a potom ta druhá stránka, ta případná represe. Jo. Jako já jsem přesvědčen o tom, že takových 90-95% občanů jsou naprosto normálních a chápou, co se smí a co se nesmí, ale těch 5-10% bohužel na jakékoliv pravidla kašlou a riskují. Jo. Pojďme připomenout, že máme dva sběrné dvory. Jeden je v Orlové Porubě, ano, a druhý v centru Orlové. Tak, ten centru Orlové, ten je jako hodně starý, je umístěný v podstatě v areálu společnosti a to množství odpadu je tam oproti tomu druhému novějšímu sběrnému dvoru, který je na ulici Nadražní, tak je výrazně jako nižší. My se pomalu blížíme ke konci dnešního rozhovoru, pojďme se ale ještě podívat na třídění odpadu. Má smysl třídit? Je to pro Orlovou nějak ekonomicky přínosné? Anebo je to opravdu o té ekologické stránce? No, v posledních letech se projevuje úplně jasně, že třídění odpadů není o ekonomice. Je to hlavně o životním prostředí. Samozřejmě jsou nějaké pravidla daná už ze strany Evropské unie, které jednotlivé členské země musí ctít a respektovat a přinášet do svých zákonů. Takže o tom je vlastně i současná koncepce celorepubliková. Je tlak na co nejvyšší využití využitelných složek odpadu, což je v pořádku, nicméně je to nákladná záležitost. Přesně nemám tady k dispozici čísla, ale třídění odpadů co do nákladovosti se v podstatě vyrovná svozu a ukládání toho netříděného. Jenom stručně, jsme na tom dobře v Orlové, co se týká třídění? Jsme na to spíš pod průměrem, ale není to dáno jenom vlastně chováním občanů, ale tady bohužel i ten systém naráží na nedostatek místa pro další kontejnery, které by se daly umístit hlavně do sídlištní zastavby, protože tam se to de facto pere s nedostatkem parkovacích míst. Není problém zvýšit četnost svozu jednotlivých druhů typu separů, ale stojí to samozřejmě nějaké peníze navíc, které ty zdroje by se musely najít v městské pokladně, která samozřejmě i s ohledem na covidovou situaci, ještě stále probíhající, tak není úplně ideální. Takže musí se hodně dobře zvažovat, které kroky si v této oblasti můžeme dovolit a které ne. Třídění ale rozhodně má význam, tak v každém případě budeme věřit. Jsem o tom přesvědčen. Že na tom budeme lépe a lépe. Připomínáme, že opravdu velkoobjemný odpad nepatří k popelnicím, ale do sběrných dvorů. Já vám děkuju za to, že jste přijal pozvání na dnešní rozhovor a přeju vám hezký den. Taky děkuji. Budu se těšit opět za týden u další premiéry Orlovských minut. Mějte se. Na viděnou.